Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači, zdraví vás Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, máme středu 29. dubna, ano, tak je to správně, dubna. A my vás vítáme v našem vysílání a doufejme, že s námi vydržíte po dobu další hodinu až dvou hodin našeho programu, který právě začíná. Trh s ropou se ve Spojených státech zhroutil a na čerpačkách by měli teoreticky platit šoférům, kteří si přijedou natankovat. Jaká je ale skutečnost? V některých částech Kanady máte větší šanci být sežraní ledním medvědem, než být nakažený koronavirem. Přesto lidé v těchto částech zůstávají doma. CDC už v roce 2004 představila na workshopu pro medicínu v PowerPointu takzvaný marketing strachu a podvodu. Zbudíme strach a úzkost u lidí z viru, aby se chtěli nechat očkovat naší skvělou vakcínou. Lékaři budou předpovídat hrozivé výsledky, novináři popisovat průběh závažnější než v minulých sezónách, tiskové odbory budou chrlit data vzbuzující strach a obavy z viru. Tento pečlivě zrežírovaný marketing byl představený CDC už v roce 2004. Náhoda nebo předpověď? Vlády nechtějí, abychom k posílení imunity jedli vitamíny, ale čekali na spásnou vakcínu, zlaté vejce farmaceutů. Edward Snowden tvrdí, že vlády využívají COVID-19, aby nás šmírovali jako nikdy předtím. Vlády milují krize. Lidé se myslí, že je vlády ochrání a proto jim dobrovolně předávají další svobody. Po odeznění krize, pandemie, si ale vlády tyto svobody ponechají, nevzdají se jich. Akciové trhy jsou v posledních letech vyháněné nahoru především firmami, které skupují vlastní akcie. Činí tak na pokyn vlastních managementů, které si tím de facto přidávají. Dříve trestný čin účetního podvodu a manipulace trhu s akciemi, dnes součást pohádkového kasína jménem kapitalismus. Mnoho vysokých manažerů velkých korporací prodává své akcie a mizí do důchodu. Blíží se obrovská krize, během které ještě budeme na tu před 10 lety s nostalgií a láskou vzpomínat. A pokud vydržíte na závěr našeho pořadu, povíme si něco o tom, že v některých částech Kanady začíná být nedostatek toaletních papírů. Skončí dnešní režim v místech, ve kterých končí i jeho samotná toaletní vlajková loď. Budeme vedle papalášů z bruselského politbyra vtipkovat i o toaletním papíru. Historie se opakuje. Nejenom o tom si budu dnes povídat s Láďou z Kanady. Láďo, víte, ahoj. Zdravím Vítku a zdravím posluchače. Chtěli byste tankovat naftu zadarmo? Kdo by nechtěl? Jeďte do ráje hvězd a pruhů. Květnový kontrakt na lehkou americkou ropu WTI se prodává za $37.63, ovšem mínus. Ten, kdo ropu chce v květnu prodat, tak za ní teoreticky musí kupujícímu ještě zaplatit. Podle agentury Bloomberg se to stalo vůbec poprvé v historii. Jak to probíhá, Láďo, u vás, kolik stojí ropa ve státech, nebo nafta ve státech, a kolik u vás v Kanadě tankuješ levnou ropu, nebo naftu teda? No, tak tady naftu skoro nikdo netankuje, teda kromě nákladňáků, že jo, a tady všechno jezdí na benzín, ale já jsem právě říkal, pokud by se ceny ropy měly promítnout správně do ceny benzínu, tak by nám měli u benzínky vždycky zaplatit, když tam přijedeme natankovat správně. A to se neděje. Takže bohužel se to neděje z nějakého záhadného důvodu a nechápu proč, jako, bo nemůžu na to přijít pořád. Takže je to jiný typ ropy, ne? Třeba on je WTI, tak. Ano, my tady budeme mít tu, za kterou se platí, a ta, za kterou se neplatí, tu posílají na Mars. Ale co jsem chtěl říct, ono to bude tak samo, jako samozřejmě dělám si legraci, nikdo nemůže očekávat, že firmy budou dávat tady benzín zadarmo, ale stala se tady taková zajímavá věc, protože Bank of Canada, což je kanadská jakoby státní banka, když jsme se o tom možná bavili, je to jedna z mála, Kanada je jedna z mála jakoby těch G7 nebo G20 zemí, které mají vlastně svoji státní banku. Ne privátní, ale státní. A takže ta snížila úrokové sazby na úrokové sazby prostě na úplné minimum, co mohli, nečekaně.
A to dělají Američané také, že vlastně? Tak, protože všichni vlastně kopírujou, co udělal americký Fed. Americký Fed snížil úrokové sazby před nějakým časem, k Bank of Canada nedělala nic. Říkalo se, že se prostě tady v Kanadě úrokové sazby snižovat nebudou, ale potom zčista jasná, nečekaně je snížili taky. No a co udělali například banky, které už jsou jako soukromé, všechny ty další banky, tak banky, které vydávají hypotéky, tak ty naopak zvyšily úrokové sazby. A zdůvodnili to tím, že ekonomie kanadská dostává na frak a banky se obávají, že začne docházet k neplacení hypoték, že si přestanou lidi brát více hypotéky teďka, čili budou mít ztráty a tyto ztráty musí takzvaně offsetovat nějak, nevím, jak se to řekne česky teďka zrovna. Takže budou muset ty ztráty kompenzovat. Takže proto zvýšili úrokové sazby, jako, jo? Takže tak nějak to bude i s tou ropou a mimo jiné. Když se bavíme o ekonomii Kanady, došlo k něčemu pozoruhodnému. Jak jsme se bavili dříve, v dřívějších pořadech, tak jsem říkal, že do poloviny března vlastně v podstatě kanadská vláda nedělala vůbec nic ohledně koronaviru. Žádné velké opatření, žádné zavírání firem, ničeho takové. Lety z Číny tady probíhaly naprosto. Lety z Číny probíhaly. To jsme měli minulé, ano. Tak. A tudíž do poloviny března se nic nedělo. V polovině března se kanadská vláda rozhodla jako něco dělat, tudíž začala prosit lidi, aby zůstávali doma, aby necestovali moc. Firmy, které můžou, aby pozavírali restaurace a tak dále. Takže musím říct, že jako v tomhletom směru Kanaďani byli disciplinovaní a že vlastně dá se říct, že o 80% upadl potom v průběhu konce března, začátek dubna, upadl provoz jak ve veřejné dopravě, tak na cestách. Spoustu restaurací v podstatě pozavírala. Nevím, jestli to později kanadská vláda dala příkazem, to netuším, ale v podstatě se spoustu věcí tady jako zavřelo. A tudíž jsme měsíc poté, kdy se začaly dělat opatření, kdy se zavřely firmy, kdy lidi začali přestali prostě pracovat. A k čemu dochází už asi druhý týden, to znamená pouhé 2 až 3 týdny po začátku opatření, kanadská města propouštějí zaměstnance. Okay. A kanadské státní firmy propouštějí zaměstnance. Poslední je teďka z tohoto týdne. V pondělí začala propouštět městská doprava a veškeré dopravní další infrastruktury ve Vancouveru. A to myslíš úřednická místa, byrokraty, administrativu, anebo vyloženě praktické činnosti ohledně z dopravy třeba například? Takhle. U měst začali propouštět, pokud jsem si všiml, na nižších míst, to znamená jakoby i dělnická místa takzvaně, jako třeba na údržbách, ale taktéž v administrativě. U tohoto transportního systému, který tady máme, který nespadá přímo jakoby pod město, ten spadá přímo pod vládu provinční a federální, to je taková zvláštní organizace, tady velice rozvětvená, pod to patří. Aby se v tom hlavně nikdo nevyznal, to je důležité. Tak. Pod to patří trajekty, patří pod to tady ten mořský autobus, co tu máme, vlaky, které tady jezdí a tak dále, autobusy a metro a tak dále. Takže tato organizace začala taky propouštět, třeba na autobusech 1500, prozatím okolo 1500 lidí, a tam propouští z řad šoférů, z řad dispečerů, z řad mechaniků a něco potom ještě z administrativy, ale takže každý se teď ptá, jako kdo bude teda jezdit s autobusy, jo? Ale zdůvodňuje se to, proč o tom mluvím. Všechno se to zdůvodňuje, jak u měst, tak u těch doprav se to zdůvodňuje tím, že nejsou peníze, že prostě jedou, propalujou díru skrz své úspory, ano. Takže já jsem se nad tím zastavil a říkám, takže my jsme jedna z předních G cokoliv zemí na světě. Máme být nejbohatší země na světě, máme tady zásoby ropy,
zásoby plynu, těžilo se tady zlato a veškeré minerály a tak dále, jo. A po 2 až 3 týdnech nejsou peníze? Co to je za systém? To je zajímavé. Já jsem si nevšiml nikde jinde na světě, že by měli, jako my, jak říkám, my jsme, ano, jiná země, třeba kdyby v Čechách začaly po měsíci města kolabovat, městské dopravy a tak dále, tak neřeknu, že jo, Čechy českou ekonomii nemůže srovnávat s kanadskou ekonomii. Ale my teoreticky tady máme mít velké peníze, teoreticky tady máme, to má být jedno z nejbohatších zemí, ale najednou tady propouštějí jak trajekty, tak doprava, tak města. Jak je tady toto vůbec možné? To je jak nějaká rozvojovka téměř. No, jako já to říkám tady Kanaďanům, já doufám, že si to uvědomí, protože lidi, kteří se nad tím pozastavili, já jim říkám, tady se vám projevuje systém, který jede na dluzích, ne na ušetřených penězích. Když si tady studoval, to jsem taky zmiňoval v minulých pořadech, kdysi dávno tady studoval mladý kluk, který byl z Norska, někde v 70. letech, tak tady chodil v Albertě do školy na geologii a chtěl tady zůstat v Kanadě. No a odjel, říkal, že v 70. letech zjistil, když tady byl na škole, že Kanada nabrala velmi špatný směr a že viděl, že tady toto nebude mít cenu, tak odjel zpátky do Norska, prostě pracoval v Norska, byl to nedávno byl ministrem resources v Norsku. A o čem mluvil, bylo to, že prostě, to už jsme taky se o tom bavili, Trudeau senior, ale jenom to připomenu posluchačům, kteří to třeba neposlouchali. Trudeau senior, otec tady toho našeho šaška, kterého tu máme teďka za prime ministra, tak v roce 74 v podstatě zaprodal Kanadu Mezinárodnímu měnovému fondu. Ona totiž, ta Bank of Canada, o které jsem mluvil, ta státní banka, tak má v mandátě jejím, že má prostě financovat veškerou infrastrukturu a veškeré vydávání peněz, veškeré všechno, co se v Kanadě děje ohledně financí, tak má financovat Bank of Canada. V podstatě zadarmo, že jo, protože je to jako domácí in-house. Takže nemusíme nikomu platit za vydávání našich peněz, za vydávání dluhu, za takzvané servisování našich dluhů a tak dále. Trudeau starší začal jezdit v 70. letech na různé Bilderbergy a podobně a psalo se, že byl velice tímto ovlivněn a v podstatě jednoho dne nelegálně, dá se říct, bez jakéhokoliv schválení vlády, předal tento mandát, to, co dělala Bank of Canada zadarmo, tak to předal Mezinárodnímu světovému fondu a Světové bance, kterým doteďka Kanada zaplatila daleko přes trilion dolarů za poplatky za to, že dělají to, co měla zadarmo dělat Bank of Canada. Okay? Takže tohle je jedna věc. Proč tady máme daleko méně peněz, protože cizí Mezinárodní měnový fond přes různé banky vysávají peníze z Kanady. Druhá věc je ta, že srovnatelná země s Kanadou je Norsko, kde je hlavním zdrojem také plyn a ropa, bych řekl, jak jsem se díval, ale Norsko má takzvaný wealth fund, to znamená fond, do kterého jdou peníze z prodeje ropy a plynu a který se používá pro případy, kdy bude třeba něco financovat nebo když přijde krize a tak dále a tak dále. Kanada nic takového nemá. A Kanada dostává za svoji ropu a plyn akorát odrobinky. O tom jsme se taky už tenkrát bavili, o rafinérii a dále, že? Takže já říkám tady Kanaďanům teďka, jim říkám, teď máte možnost si uvědomit, v jakém systému žijete. Teď máte možnost si uvědomit, proč cesty tady vypadají jak z nějakých rozvojových zemí. V nějakých rozvojových zemích. To je, proč nejsou peníze na všechno. Cesty, to jsem se taky nad tím podívil, cesty tady, to vám všichni řeknou, že to je neskutečně drahé vůbec opravovat a dělat jako cesty. Jo? Jenomže to je všechno, samozřejmě to dělají privátní soukromé firmy, protože státní firma tady nějaká už žádná není, jako co by spravovala cesty. Všechno se zprivatizovalo v 70., 80., 90. letech, že jo? Tady v Britské Kolumbii byly i státní železnice. Ty se zprivatizovaly, myslím, teďka nějak 2000 něco mám tušení, nebo v 90. letech.
tady, co máme trajekty, tak ty se v podstatě jakoby zprivatizovali taky, ale naštěstí si vláda, někdo tam byl moudrý, tak si v tom nechali majoritní podíl, takže pořád to ještě patří pod stát. Takže peníze se tady odtud sajou zleva zprava a potom na nic není, že? Potom tady máme tunel, o kterém se tady debatuje 20 roků, jedna z hlavních, z hlavních cest do Vancouveru ze Spojených států, tak vede tady přes tunel, který má nějakých 690 metrů. O tomto tunelu už se mluví 20 let, postavili ho v roce 50 něco, byla tady i královna z Anglie ho pokřtít, viděl jsem fotky. Myslím, že 52 nebo 1956 se postavil a dneska ten tunel vypadá to, kdyby někdo viděl, když jsme byli s manželkou v Evropě, když jsme projížděli Itálii, Rakousko a Švýcarsko, jí říkám, podívej se na ty tunely, to je paráda prostě a tady tenhle tunel, to člověku připadá, že vyjíždí do nějaké temné díry, do nějakého bunkru z druhé světové války a ta cesta tím tunelem vypadá, jak by tam opravdu vybuchovaly bomby, jako jo. To auto, tam je temno, černo, úzké to je, auto lítá, díry jsou tam rozbité jako cesty a tak dále. Tak to je jedna z hlavních artérií ze Spojených států přímo do Vancouveru, nejvytíženější. 20 let o tom debatujou, jestli jako co by bylo lepší udělat, jestli ten tunel vyměnit nebo postavit most. Momentální cena je asi, když jsem se díval na srovnatelné projekty v Norsku, tak momentální cena je asi 25krát vyšší než za srovnatelný projekt v Norsku na kilometr. Koukám, že Kocůrkov není pouze v Čechách, ale to je takové pravicově ideologické tvrzení, outsourcujeme všechno, co můžeme, malý, ale silný stát, který nám do ničeho nebude mluvit. Všechny firmy outsourcujeme, všechny státní firmy prodáme zahraničnímu vlastníkovi, protože ten náš majetek bude spravovat líp, než bychom to dělali my, protože my jsme neschopní. Co na tom, že ten management byl v podstatě instruovaný k tomu, aby dovedl firmu zu grund a následně jich za korunu prodal tomu zahraničnímu vlastníkovi. To je v podstatě ten pravicový ideologický náhled, malý, ale silný stát, i když ten stát potom silný vůbec není, protože ty zahraniční koncerny a nadnárodní koncerny, korporace se dostanou k takovým neuvěřitelným datům v rámci přístupu k databázím s občany, který mají ten přístup, že to je něco neuvěřitelného. Ale v rámci těch bank, my se tady bavíme o bankách, my se tady bavíme o přístupu Kanady, Norska, dvě různé země, dva různé přístupy. Další věc je docela zajímavá, že dlouholetí vracholoví zástupci velkých korporací začínají prodávat své akcie a mizí do důchodu. To je informace od bývalého obchodníka z Wall Streetu. Jaké problémy větří tyto manažeři, že se zavčasu zbavují svých akcií? V podstatě celkem jednoduché. Ví, že mají podezření nebo mají tušení nebo ví, že ekonomie a půjde do háje. Aby posluchači rozuměli, a proč je pro tradery z Wall Streetu tady toto velkým ukazatelem. CEO, nebo jakoby ředitele, nebo jak se tomu řekne v češtině, velkých korporací, tak jsou převážně v tomto systému placení, dostávají nějaký stabilní plat, ale většinu jejich platu dělají podíly v akcích jejich firmy. Buď přímo v akcích, anebo v takzvaných options, opcích pravděpodobně, těchto akcí. To znamená, z čeho jsme byli svědkem, toto je kritizováno již dlouho ekonomy, kteří nejsou za prodanci Wall Street a nejsou pro prostituti pro Wall Street, tak tito ekonomové už tento systém dlouhodobě kritizují, poněvadž tento systém vede k ničení korporací, které jsou staré, stabilní, mají dobrý cash flow a tak dále, takže vlastně tento systém, který začal, netuším, kdy se toto začalo dělat, jestli to bylo po roce 2000 nebo už v 90. letech, myslím, že už v 90. letech, tak to kritizuji, protože v podstatě můžeme vidět, tohle se projevilo krásně, dá se to ukázat krásně na problémech Boeingu a jejich letadel padajících z oblak, že jo, co měli teď problémy s motory. Protože tam se krásně ukázalo to, co dělají už po dekády ostatní firmy. Tudíž management, o tom Boeingu konkrétně jsem četl, ale teď nemůžu posluchačům říct detaily, protože jsem se o to zajímal, já mám známého, který dělá programátora pro jednu velkou leteckou společnost, takže jsem se s ním o tom bavil, následně jsem si o tom četl spoustu věcí a v podstatě ti, kdo se dostali do managementu Boeingu, byli v managementu v jiných korporacích,
udělali tam to samé, co začali dělat v Boeingu, takže tady tohle je krásný učebnicový příklad tohoto parazitického systému. A takže abych se k tomu dostal. Takový CEO přijde do firmy, který má toto přesvědčení, že nebo přesvědčení, přijde do firmy prostě a začne takzvaně krátit nebo zbavovat se nadměrných výdajů ve firmě. Za nadměrné výdaje ve firmě je považováno hlavně jako první, co jsem pozoroval vždycky, je zrušený Research and Development Department, to znamená inženýři, vývojáři, různí takovýto lidé, tak ti jsou zrušení nebo jsou sníženy jejich stavy a podle toho mého známého programátora, co se dá takzvaně outsourcovat, tedy poslat do zahraničí nějakým kontraktorům někde do Indie nebo do Číny a podobně, kteří budou programovat tam, tak se tam prostě pošle. To znamená, že ten v případě Boeingu, ten celý inženýrský, to celé inženýrské oddělení nebo ty velké obrovské oddělení byly rozparcelovány a tohle nebyl jenom Boeing. To mi říkal, že to dělají spoustu i různých jakoby kontraktorů pro aerolinky, pro výrobce letadla. Takže oni si ty svoje oddělení rozparcelujou. To znamená, že jednu část motoru nebo softwaru pro motor vám designuje někdo v Číně, druhou část softwaru designuje někdo v Indii a inženýr, který to dává dohromady, sedí v Seattle tady ve fabrice. A pak padají letadla, že? Takže, ale hlavně, že se ušetřili peníze a tím se zvedly akcie Boeingu, nebo jakékoliv korporace, jo? Tím se zvednou akcie jako této korporace, protože jste jako CEO ušetřil výdaje. Tím, že jste outsourcoval tyto určité, co jste mohl, tak jste ušetřil výdaje. Pokud můžete kompletně zrušit toto oddělení, jako se dělalo ve spoustu jiných korporací v Americe za poslední dekády, kdy tyto oddělení prostě zrušili a jeli jenom po výrobě, tak to vystřelilo akcie úplně nahoru ještě více. A problém je, že takový průměrný CEO zůstával ve firmě třeba 4-5 let. To znamená, že on potřeboval za ty 4-5 let, ten management potřeboval vyhnat ceny akcií co nejvýše, a potom, když odcházel, tak vlastně zhrábnul jakoby ten svůj profit. Ano, chápu. A po mně potopa. Ano. Takže v podstatě, o čem mluvili teďka na Wall Street, tak říkali, že pozorují v poslední době, nevím, jestli to je poslední rok, ve velkém, že CEO velkých korporací začínají takzvaně cashovat svoje akcie anebo obce v akcích, prostě a dobře svoje platy a začínají odcházet do důchodu, anebo ze zdravotních důvodů. To je jedno, oni si vždycky něco jako oficiálně prohlásí, že pan ten a ten děkujeme, zebral zlatý parák desítky, stovky milionů dolarů a odešel, že? Takže oni říkají, že tento na Wall Street prostě říkali, že toto je velký indikátor toho, že ty firmy sami ví, že prostě nejsou utažitelné moc dlouho dále. Jenže Láďo, ti manažeři, kteří odcházejí a chtějí schrápnout ten zisk, který zúročili a zprofitovali za ty 4 roky, dejme tomu, nebo 5 let, tak přece se perou s jinými manažery, kteří přišli před 2, 3 lety anebo 1 rokem, kdyby všichni najednou přišli kolektivně, jo, sjednoceně, v nějakém určitém čase odcházeli za 4-5 let, tak chápu, že jednotně se rozhodnou, ano, teď je ten správný čas, zúročíme ty naše akcie, které jsme vyhnali nahoru díky tomu, že jsme šetřili, díky tomu, že jsme outsourcovali, co jsme mohli, rušili, co jsme mohli, jeli jsme pouze po výrobě a tak dále. Ale ti manažeři tam přece přicházejí, odcházejí v různých časech jednotlivě, jako jednotlivci. To znamená, neperou se oni názorově s těmi, kteří nechtějí ještě zhodnocovat ty akcie, prodávat ty akcie a tak dále. Tady se nejedná o nějaký konflikt toho, že by všichni třeba prodávali ve stejný čas, jestli je to, jako myslíš. Protože ty akcie jsou akcie různých firem. To jsou akcie různých firem a jim je celko, jako oni nemluvili o firmách, třeba jakoby o aerolinkách jenom, jo, které by vlastně srazily kompletně jako akcie všech aerolinek nebo podobně. To jsou akcie jejich firem z různých oblastí a ono je celkem jedno, kdy tam odtamtud někdo odejde. To nemá, i kdyby se všichni rozhodli, i kdyby se rozhodl CEO aerolinek a CEO GE,
a CEO General Motors jako ve stejný čas odejít, tak ono to je celkem jedno. Tam nedochází k žádnému konfliktu, ničeho. Mm. A jestli odejdou úplně všichni CEO z úplně všech amerických firm ve stejný den, no tak to srazí akciový trh jako ve velkém, že jo, z těch jejich rezortů. To srazí. Protože ti, kteří odcházejí, tak vlastně poškodí ty, kteří tam ještě zůstanou, tak jsem to myslel, víš? No tak jako pozor, ty přemýšlíš nad tím, že někomu nezáleží na tom, na někom druhém, jako většinou. Ne, já to myslím spíš pozice těch, kteří tam zůstanou a mají za zlé těm, kteří odcházejí, tak to myslím. Jo. No, kteří tam zůstanou. My mluvíme především o CEO. CEO je vždycky jeden v té firmě. Jasně. Jo, takže CEO takhle. Já se s nikým nebaví. Ten plat ve formě akcí většinou záleží teda na tom, jak se akcionáři té určité korporace domluví, protože tohle musí schvalovat akcionáři. Ale pokud vím, tak povětšinou to mají akorát CEO, možná nějaký ten chief financial officer a tak dále. Nevím, jestli třeba chief information officer má tady tyto platy jako informační ředitel, ale většinou ten nejvyšší, ten hlavní, jako je CEO, executive officer, tak ten je jeden, že je jeden CEO, jeden většinou je jeden CEO, většinou je jeden CFO a tak dále. Takže je jenom jeden ten CEO v té firmě a ten prostě se rozhodne, že odejde, že? A ti, kteří tam zůstávají, tak na jejich pokyn jejich firmy začaly skupovat jejich vlastní akcie, čímž se trh vyhání taky nahoru a oni si tím v podstatě přidávají, když to tak vezme. Tak to je, protože tohle je další cesta, jak zvýšit cenu akcí, která, a toto se děje v poslední době ve velkém. V podstatě nedávno, jako takhle oficiálně, nikdo nic nezměnil v zákonech v amerických a oficiálně je toto považováno za accounting fraud, znamená účetní podvod. Ano. A je to kriminální delikt. Ano, skupovat z akcie svoje vlastní firmy je kriminální delikt. Jenom, manipulace trhu s akciemi, že? Tak, manipulace, přesně tak. V podstatě to spadá, dá se říct, od insider trading, za který šla třeba známá Martha Stewart v Americe, televizní celebrita, šla za to do basy. Že jo? Je to taky insider trading, je to, co jsem říkal kdysi dávno, že insider trading, za to dostanete paletu nehoráznou v Americe a jediní lidé, kteří byli legálně, měli povoleno dělat insider trading, byli kongresmani, teď nevím, jestli kongresmani nebo senátoři nebo oboje. Myslím, že kongresmani. Měli legálně ze zákona výjimku, že mohli obchodovat na vnitřní informace insider trading. To znamená, právě proto všichni z nich odcházeli z kongresu, nebo v době, kdy byli v kongresu, tak se z nich stali ze všech multimilionáři. To klasicky všichni ví v Americe, protože oni schvalují zákony, takže když oni schválí zákon, tak hned zavolají svým brokerům, protože ví, co ten zákon ovlivní některé firmy, takže zavolají svému brokerovi hned ještě ze židle a řeknou nakup tohle, prodej tohle, no a stanou se multimilionáři legálně. Jo. Mám tušení, nedíval jsem se na to, ale někde jsem zahlídl, že Obama snad to měl chtít zrušit, anebo že to zrušil, což bych byl velice šokován, ale prý údajně k tomu mělo nebo došlo. Mělo dojít. Protože Obama byl dítě Wall Streetu vlastně. Přesně ten, tak. Kolem sebe všechny Wall Streetáky. No. Přesně proto si říkám, že mi to je nějaké podezřelé, ale nedíval jsem se na to, takže nemůžu říct. Nicméně, takže toto je další nástroj toho, jak vyhnat akcie firmy nahoru, kromě teda to outsourcování, to rušení oddělení, různých oddělení, propouštění lidí, přesunování výroby a výzkumu do cizích zemí, co se dá přesunout, tak tady to je jedna cesta, jak ušetřit peníze, druhá cesta je samozřejmě skupování svých vlastních akcí, protože tím vlastně vyhání, že jo, manipuluješ trh a vyháníš ceny akcí nahoru. Takže ano, toto je druhá cesta. A jak říkám, po roce, nevím, jestli to začalo ve velkém po roce 2008, anebo po 11. září 2001, ale po roce 2008, pokud to běželo předtím, tak po roce 2008 to ve velkém šlaplo na plyn. Jako jo. Takže, protože je to velmi, velmi kritizováno v poslední době a v podstatě každý z Wall Streetu, který ti něco řekne, tak ti řekne, že hodnoty akcí dneska jsou pohádkou pouze. Že ty akcie, že ten trh má být někde úplně jinde, než je.
No. Že je to všechno prostě umělé, vyhodněné a velký podíl na to má skupování svojich vlastních akcí. Takže už to není účetní podvod a manipulace akciových trhů, už je to svobodné podnikání kapitalistického kasína. Ale v momentě, kdy budou padat, krachovat, bankrotovat banky, už to nebude svoboda podnikání ve stylu vlády. Neomezujte nás, ruce pryč, pracky pryč od nás, nešahejte na nás, pokud možná nás i nezdaňujte. Už to bude najednou. Vlády, pomozte nám, zachraňte nás. A pokud tak neučiníte, lidi přijdou o vlastní peníze, které si u nás uložili. Co na tom, že ty vlády zasanují banky a pojišťovny penězi těch lidí, tedy nás všech. Takže když není krize, vládo, ruce pryč, nešahej na nás, nedotýkej se nás, ale když je krize, vládo, pomoz nám, zatáhni tu naší sekiru stovek miliard dolarů anebo čeho všeho. Jo, to je přesně takovým způsobem ty banky fungují v podstatě. To je bankovní komunismus nebo socialismus, tomu už říkají v Americe jako ekonomové a tradeři tomu říkají takto, protože vlastně po roce 2008 se ukázalo, jak tento systém vlastně je postaven. Je úplně jedno, co banka dělá, nebo co ta korporace dělá, jestli ztratí peníze, nebo vydělává peníze. To je jedno, protože když přijde nalámání chleba, tak ji prostě budou muset zachránit, protože je takzvaně too big to fail, to znamená příliš velká na to, aby zkrachovala. No a potom se na Wall Street začalo říkat too big to jail, to znamená moc velká na to, aby někoho zavřeli z té firmy. A takže to se týkalo především také bank, které byly nesčetněkrát, a to jsou všechny největší banky na světě, HSBC, JP Morgan Chase, veškeré další banky, které prokazatelně praly peníze pro drogové kartely, pro teroristické organizace. A tak dále. A oni zaplatili obrovskou pokutu, v médiích se potom říkalo, kolik bilionů nebo milionů dolarů, možná některé bilionů, nevím, zaplatili. Jenomže potom se podíváš, co na tom píšou ekonomové. Jo, zaplatili 1% z toho, co vydělali na tom praní peněz. A tu pokutu, ta pokuta je odečitatelná z daní jako náklad na biznis. Okay? Takže proč by měli přestat prát peníze? A taky nepřestali, to je celou dobu můžeš číst, když víš, co máš číst, ale je to i v mainstreamových médiích se to objeví kolikrát, jo? Tak si přečteš, že prostě bylo tam něco, že nějaká banka, která měla ze zahraničí, která měla něco společného s nějakou teroristickou skupinou, si tam uložila peníze, ale management banky o ničem nevěděl a podobně. Jelikož jsem se zabýval tradingem, tak mi je úplně jasné, že třeba v případě traderu, to samé je i v tradingu, jo, kdy najednou zjistí v uvozovkách, že nějaký takzvaný raw trader, se tomu říkají, to znamená nějaký trader, který se utrhl z řetězu, že způsobil, že tradoval nějaké třeba zlato, nebo já nevím, cokoliv jiného, a způsobil milionové škody a tak dále, potom z toho vyleze třeba někdy, že no on nebyl sám, on jich byla skupina z více bank a oni se domlouvali a oni manipulovali cenu čehokoliv, úrokových sazeb, nebo to byl ten známý LIBOR scam, takže tradeři z Londýna, z New Yorku a já nevím odkud ještě, tak vlastně se ve stejný den domlouvali telefonama a schválně manipulovali trhy, manipulovali úrokové sazby, aby na tom vydělávali, jo. Takže potom se to hodí tady na tyhle ty tradery a chudák management o ničem nevěděl. Ale protože jsem dělal v tradingu, tak vím, že chudák management v životě, že to je takový nesmysl, že k tomu v životě nikdy nemohlo dojít, protože veškerý trading je pod takovým mikroskopem. Máte jako trader, má člověk za sebou, to, co dělá na komputeru, je sledováno, má za sebou supervisory a tak dále, má za sebou celý department, když je to velká banka, tak má za sebou compliance department a tak dále. Takže který sleduje, jestli neděláš nějaké ilegální věci, takže je teoreticky úplně nemožné, aby o něčem nějaký management, nějaké banky v životě nevěděl. Už jenom z toho důvodu, že pravidlo v těch obchodních odděleních různých jako investičních fondů a banky takové u tradera třeba,
že když traduješ během dne, budeš mít třeba několik obchodů, které jsou ztrátové a sjedeš vlastně pod určitou ztrátu. Máš, já nevím, jdeme tomu třeba 20% můžeš ztratit během toho dne na nejvýš, jo? Takže máš sérii ztrátových obchodů, kdy najednou si stáhl ten svůj účet o 20%, no tak ten, kdo na tebe dohlíží, tě automaticky odpojí od živého obchodování. Jo, takže ty jedeš na komputeru, prostě obchoduješ dál, ale obchoduješ vlastně fiktivní peníze. A až se ten trh, až se ta tvoje strategie, až se ten trh dostane zpátky, že jedeš plus, tak oni ti zase připojí a jedeš dál. Tím se zabrání tomu, aby si prostě udělal nějaké velké ztráty. Ve spoustě bank a firm dneska už je to automaticky, že už máš AI, takže automaticky tě to odpojí. To všechno je real time, v přímém čase sledováno, takže je absolutní nesmysl, lež, vymysl a propaganda, aby někdo nevěděl, že nějaký trader nebo že nějaký trader si něco někde obchodoval a chudák management o tom nevěděl, a nebo že nějaká banka, nějaké její oddělení pralo peníze pro nějaký drogový kartel anebo teroristickou organizaci a chudák banka o tom nevěděla. Absolutní nesmysl. Žvást. To je, jak se vydělávají ty peníze, kdy prodej něco, kup něco na základě zákona, který se právě teď čerstvě upekl, ten poslanec, senátor, kongresmen zavolá tomu svému brokerovi a nadiktuje mu, co má prodat a co má kde koupit a tak dále. Tak to je něco podobného jako po 11. září, kdy Larry Silverstein si nechal pojistit dvojčata World Trade Center, myslím, že jedničku i dvojku, to nevím teď, jestli obě budovy nebo jenom pouze jednu, to nevadí, ale 2 měsíce před tím útokem si nechal pojistit, následně proběhl teroristický útok, můžeme spekulovat, zda měl o tom nějaké informace, zda něco takového proběhne a tak dále, o tom teď mluvit nebudeme, ale ta pojišťovna v rámci této pojistné události mu vyplatila asi 4,7 miliard dolarů, což je zhruba nějakých 220-230 miliard korun, když to přepočteme v kurzu 25 korun za 1 dolar. Oni mu to vyplatili, nikdo by si mohl říct, chudák pojišťovna, jak na tom prodělali svoje kalhoty. Jenomže oni následný rok zvýšili, nevím jestli 50% anebo 100%, navýšili všechny pojistky. To znamená, že oni sice vyplatili 4,7 miliard dolarů, ale vydělali na tom několikanásobně, ne-li desetinásobně. Jo. Takže takto se vydělávají peníze. Ono to na první pohled vypadá, že ztratili tolik miliard dolarů, museli zaplatit za zničení budovy, která byla pojištěná, ale oni tím navýšením pojistek v dalších letech vydělali minimálně 10x víc. Pojišťovny jsou další zvláštní kapitola, protože tohle to muselo být jasně podchyceno, poněvadž pokud nemluvíme o největších pojišťovnách. Protože co se v pojišťovnictví děje? Pojišťovny velice rády pojišťují všechno možné proti čemukoliv možnému. Ale když dojde k takovému hurikánu jako na Floridě, kde mám několik známých, tam k těm hurikánům dochází častěji, ale když došlo k hurikánu, který to byl před 2 lety, teď se nevzpomenu, tak který smetl, už je to 3 roky vlastně, který tam udělal velkou spoušť, tak pojišťovna, ten známý, který tam má barák, tak za ním přišla pojišťovna a řekli mu, hele, buď ti dáme 4% ze škody, ano, anebo nedostaneš nic, protože vyhlásíme krach. Takže takhle fungují pojišťovny. On samozřejmě nesouhlasil s ničím a soudí je, jenomže nakrásně soudit můžeš. On říkal, no 4% jako to mě nevytrhne, takže je budu soudit. No a pokud je soudíš, tak oni většinou, pokud je soudí dostatečné velké množství lidí, tak oni většinou vyhlásí bankrot a hotovo. Nic se neděje, že? To je to samé, co se v roce 2008 dělo v Americe s velkýma firmama. A v podstatě i se státníma firmama, jako jsou města nebo některé státní parky, co jsem slyšel v Kalifornii. Prostě a dobře, přijde krize, firma řekne, no, my nemáme peníze na další provoz, my budeme muset takzvaně restrukturalizovat firmu, vyhlásíme bankrot. Takže vyhlásí bankrot, no a v rámci této restrukturalizace, v rámci toho bankrotu, přijdou zaměstnanci o důchody, o důchodové pojištění, o zdravotní pojištění a tak dále. Takže bylo tady několik dokumentárních pořadů v Americe, kdy lidé, kteří dělali pro aerolinky nebo pro různé firmy velké,
tak dostali dopis, a už byli v důchodu, tak dostali dopis, že třeba jejich důchod je od tehdy a tehdy pouze 50%. Jo? A takže lidi museli jít zpátky do práce, protože neměli peníze. Že jo? To samé dělá stát vlastně, třeba Veterans Affairs, což je státní jako vládní organizace pro válečné veterány. A to jsem se dozvěděl osobně od lidí, když jsem byl v Čechách, tak jsem jel s Američany ve vlaku se skupinou jako starších Američanů. A tak jsme se začali bavit a ta jedna paní mi říkala, oni se všichni znali, byli všichni známí a teď nevím z kterého státu, a ta paní mi říkala, že její manžel byl ve Vietnamu, manžel nebo otec, teď se nespomenu, jo, jedno z toho, že byl ve Vietnamu, ale že byl v kanceláři, že dělal v kanceláři a u nich na té základně, v kanceláři na základně, a u nich na té základně prostě a dobře spalovali odpad z latrín, ano. To, co bylo z latrín, tak padalo do sudů a oni ty sudy potom vytáhli a spalovali je, nebo to zapálili prostě. Problém byl, že to byly prázdné sudy od Agent Orange. Takže ty vypary, které z toho šly, tak se šířily po celé základně, no a tento její buď otec nebo manžel, tak dostal šílenou nemoc z toho a prostě a dobře potřebuje vakcínu, myslím, že říkala každý měsíc, a že ta vakcína stojí $4,000. A takže ona říkala, takže tamto Veteran Affairs nám to samozřejmě platili, protože je to voják ve výslužbě a tak dále. A teď říkala, no ale dostali jsme dopis, že prostě Veterans Affairs má finanční problémy a že museli přehodnotit svoje výdaje a že bohužel nemůžou nadále tuto vakcínu platit a že nám přeju hodně štěstí, to znamená, že umře ten chlap. O tom se nikdy nějak moc nepsalo, ale jelikož mám dalšího známého, který natočil dokumentární pořad o válečných veteránech, jak se k ním Amerika chová. On má ranč, to je jeden z těch doktorů, má ranč na Floridě a jednou čirou náhodou objevil, že na Floridě v lesích žijou stovky veteránů. Nějak se tam k tomu dostal náhodou, takže vlastně zjistil, že tam bydlí, že tam mají normálně jako komunitu, ve stanech tam žijí, jsou to všechno bezdomovci. Jsou to bezdomovci, kteří se stali bezdomovci z různých důvodů většinou, ale to bylo z důvodu těch, že zkrachovali díky zdravotním problémům, takže skončili jako bezdomovci a tak se prostě všichni dali dohromady a žijou tam v těch lesích. A policie vyhání z parku, když se náhodou objeví v parcích, tak je vyhání z parku a tak dále. Takže on o tom natočil dokument, jmenuje se to... Teď jsem zapomněl, Veterans, Forgotten and Discarded, nebo něco takového. Takže to je prostě klasika, jak se stát a jak se firmy chovají k pracujícím v tomto systému. Kdy vám seberou důchody, seberou vám pojištění zdravotní, seberou vám výdaje a tak dále, protože se musí takzvaně restrukturalizovat, aby buď v případě soukromých firm se akcionáři nažrali a zůstali, nebo mají co nejmenší ztráty, protože při restrukturalizaci akcionáři jsou na prvním místě. Věřitelé, takto. Věřitelé jsou na prvním místě, to znamená banky, u kterých je tato firma zadlužena, jsou na prvním místě, pak jsou akcionáři a pak je kdokoliv jiný pro ty drobky. Ještě před písničkou, já se musím tak trošku smát, když se vrátíme k té ropě, protože přesně tohle chtěli udělat Rusku, jestli si na to vzpomínáme, aby zbankrotovalo, nebo způsobit, aby zbankrotoval jeho trh s ropou. A zatím bankrotují Američané a Saudové. Není to takový paradox trošku? No je, protože, no je, já nevím. Ale co vím, co jsem slyšel před lety, tak se, když se mluvilo o Rusku a když se mluvilo o sankcích a tak dále, tak vlastně se říkalo tenkrát, že Rusku pomohla vysoká cena ropy Putinovi dostat Rusko na nohy a financovat vojenský výzkum a tak dále, ale že taky velice chytře Rusové pochopili, že je to velice nebezpečná hra záviset jenom na ropě a na plynu,
Takže začali diverzifikovat rychle svoji ekonomii a shodou okolností k té diverzifikaci došlo samo v podstatě díky sankcím, protože museli obnovovat veškerou výrobu domácí, tak všeho ostatního. Takže vlastně to vypadá, že ten Západ, a dělá, co dělá, tak se vždycky střelí do nohy. Takzvaný Západ, nebo ti antirusové. Až mi to někdy připadá, že jsou domluveni, že to dělají schválně, jako že jsou domluveni s Putinem, že to je jenom jedna velká hra pro někoho jiného. Jako. Nevím. Může to tak být, ano, na tom mezinárodním poli. Kdo ví, jak to všechno funguje. Láďa z Kanady, z Kanadské Britské Kolumbie, hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte naše programy, od kterých vás zdraví Vítek a po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Naším hostem na Svobodném vysílači zůstává stále Láďa z Kanady, který je s námi, naším společníkem dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Ohledně koronaviru třeba, když postoupíme lehce na další téma, lidé v Kanadě už musí také zůstávat doma, ovšem. Podle jedné takové mapky se v rámci statistik ukazuje, že třeba na východě Kanady na farmách je větší šance napadení pumou, než dostat koronavirus. Přesto tam lidé musí zůstávat doma, ale v jiných částech Kanady je větší šance být sežraný ledním medvědem, než se nakazit COVID-19. Jaká je situace v Kanadě? Liší se od sebe její části třeba? Samozřejmě. To napadení pumou, to bylo tady přes hranici, to bylo ve Washington State. Ve státě Washington. Takže to je ve Spojených státech. Ano, ale v Kanadě, ano, to jsem říkal, že tady je v některých částech je 100% větší šance být sežran ledním medvědem, než dostat víra, protože tam je v podstatě, tam je nula víru, že jo, v těch oblastech severních v Kanadě. Z nějakého důvodu Quebec, což je východní provincie, tak má šílený nárůst. Od začátku vlastně toho velkého testování, bych řekl, nebo od začátku těch jakoby zákroků vlády kanadské, zákroků, tak Quebec je na tom velice špatně, po něm je Ontario a pak je teda Britská Kolumbie, což v podstatě jsou to tři nejvíce zalidněné provincie, ale Ontario je více lidnatější než Quebec a mám tušení. Takže proč je tak velký nárůst v Quebecu, nemám tušení. Nejsem si jist, jelikož Quebec má různé věci, je taková provincie sama pro sebe v Kanadě, takže v určitých věcech, takže nemám tušení, jestli náhodou nedělají třeba více testů, nebo je nedělají jinak ty testy. To znamená, že neobjeví více nakažených lidí, protože jak jsme se o tom bavili, o té záhadě kanadské takzvané, o tom takzvaném kanadském paradoxu, na který mimochodem do dneška nikdo nepoukázal, nikdo o něm neví a nikoho jsem o tom neslyšel mluvit. A to je ten paradox, o kterém jsme se bavili minule, že do poloviny března, ano, že tady máme letecký čínský most, takže jsme my, Kanada, měla být druhá nejpostiženější země hned po Číně, hned míněno i časově, hned po Číně. A do poloviny března jsme tady měli pouze 200 případů. A když vláda vyhlásila počátek akcí a tak dále, tak vlastně najednou ty případy začaly raketově růst. A dneska tady máme, teď já jsem se nedíval teda, kolik to tu toho je, přes 30 tisíc, něco takového. A takže jediné vysvětlení, které mám, je to, že virus neseděl někde na letišti a nečekal, až vláda vyhlásí opatření a pak začal skákat na všechny cestující a na všechny lidi, aby teda vláda měla důvod. Ale myslím si, že těch spousty nakažených lidí tady už byly dávno. Takže si myslím, že a takhle, ještě další věc. Mám známého tady, manželé jsou to, kteří skončili v nemocnici, mají veškeré symptomy toho covidu, ale odmítli je testovat. Řekli jim, že chybí ještě ten jeden, že tam mají prostě ten seznam těch symptomů a že prostě jim chybí ten jeden symptom a i když skončili ve špitálu, tak prostě je bohužel testovat nebudou, protože ten jeden symptom tam chybí a test stojí $1,000. Takže testovat nebudou. Hotovo. Takže jak ta vláda testuje, když odmítá, a to jsem slyšel od více lidí, že odmítli testovat spoustu lidí. To znamená, že že si myslím, že tady bylo spoustu, nebo je spoustu nakažených lidí, ale bylo už dávno v lednu, únoru, březnu. Ale
Nebyly žádné problémy ve špitálech. Nebyl žádný zvýšený nárůst, neslyšel jsem o ničem takovém, že by byl zvýšený nárůst případů s nějakýma záhadnýma, s nějakým záhadným nachlazením, tak jak o tom mluvil ten ředitel farmaceutické firmy v Itálii, kdy říkal, že někdy v říjnu, nebo kdy to bylo, nebo v Itálii, že mu začali volat doktoři, že se vyskytují případy nějakého divného nachlazení, které nechce jít pryč, které je nějaké urputné, to tam řekl na italské televizi uprostřed rozhovoru a očividně komentátora to nijak nezarazilo. Takže my jsme nic takového tady nebylo. Tady nikdo nehlásil nějaké divné nachlazení, nikdo nehlásil, že tady ve velkém začínají umírat lidi, nikdo nehlásil, že mají nával lidí s... kteří mají nemoce horních dýchacích cest, nic. To znamená, jestliže jsme měli všechny ty nakažené lidi tady teda předtím, co se teda dělo? Ten jsou Kanaděni více odolnější než kdokoliv jiný na světě? A nebo to bylo jenom opravdu 200 nakažených lidí do poloviny března a potom si to ten vír rozmyslel a začal tady lítat všude možně? I přesto, že tady denně celý leden, únor, březen přistávali a odlítali tisícovky Asiatů, Číňanů a Evropa. Nejenom Číňani, v té době řadil virus už v Evropě, v Anglii, v Německu a všude možně. Teď přece manželka našeho klauna Truda se nakazila v Anglii, když tam letěla na nějaký seminář, tam jela někde kdákat do Anglie svoje chytrosti, tak přijela zpátky a nakazila se teoreticky. Takže i z Evropy nám tady lítali lidi. A jak to, že se tady nic nedělo? To jsou záhady ohledně koronaviru, které jsou nevysvětlitelné. My se zkusíme maximálně soustředit na fakta, na skutečnosti, které se odehrály. A jednou z těch skutečností je, že v roce 2004 se konal workshop pro medicínu a na tomto workshopu pro medicínu v roce 2004, tedy zhruba před 16 lety, představila CDC, americká, plán pro každoroční kampaně strachu a podvodu, Fear and Deception, v PowerPointu, který nazvali Recept na podporu veřejného zájmu a vysoké vakcíny. Glenn Novak třeba, to je jeden pracovník v rámci té CDC, tak on tam na tom semináři vysvětloval, že k prodeji vakcín je nutné použít marketing strachu. O čem pojednává tento marketing CDC už v roce 2004? Jednoduše, potřebovali prodávat více vakcín. Co si musí posluchači uvědomit takto? CDC je vládní organizace, Centrum pro kontrolu nemocí, dá se říct. Center for Disease Control. A je to vládní organizace. Z nějakého záhadného důvodu má tato vládní organizace finanční podíl ve farmaceutických firmách. A to signifikantní. Má finanční podíl, takže konflikt zájmu. Jako kdyby třeba Greta Thunbergová měla finanční podíl třeba ve Shellu nebo v BP, no, v nějaké ropné společnosti třeba. No, tak nějak, jo. A nebo prostě, a dobře, ministerstvo zdravotnictví mělo oficiálně, české mělo oficiálně, bylo shareholders, to znamená akcionáři ve všech předních farmaceutických firmách, ano. Takhle bychom si to mohli říct. Ministerstvo zdravotnictví, kdyby bylo akcionář ve velkých farmaceutických firmách a členové, management, jakoby ministr, a všichni ostatní z toho ministerstva zdravotnictví přímo byli držitele akcí, já nevím, jakýchkoliv farmaceutických firm v Čechách. Jak, konflikt zájmu je křemen. Jak moc by si jeden myslel, že budou dohlížet na to, na zdraví lidí, anebo na svůj výdělek, že jo? Takže takhle. Takže to CDC prostě se tam zabývalo tím, jak přesvědčit lidi, aby prostě používali více vakcín. Takže se tam mluvilo o tom, že je nutné jakoby vzbudit hrůzu mezi lidmi prostřednictvím spřízněných žurnalistů, spřízněných médií, spřízněných celebrit, dneska by se dalo říct i těch v dnešní době takzvaných influencers, což se prokázalo, že je to pravda, protože na tom YouTube ti takzvaní influencers, což jsou nikdo, ale mají spoustu lidí, kteří se na ně dívají, tak začnou tlačit produkty, to je normální už dneska, že jo? Yeah. Takže prostřednictvím těchto lidí mají rozesít strach mezi lidmi, a tady se jednalo konkrétně o vakcínu proti nachlazení, kdy mají
mají prostě žurnalisté popisovat tuto sezonu, nadcházející sezonu, jako velice, jako o hodně horší, horší než minulé léta, o hodně smrtelnější než minulé léta a podobně. Dávali jim takovéto talking points, jako. A tohle to je praxe CDC a farmaceutických firm už dlouhou dobu. Na tom v podstatě není nic nového. Ano, a v roce 2004 už se mluvilo o těchto vakcínách. A tyto problémy se začínají vlastně objevovat nebo vycházejí na světlo čím dál tím víc s tím, jak se tlačí ta idea, jakoby, že jenom vakcína nám pomůže proti tady tomuto covidu. Já se ptám vždycky každého, viděli jste, když mluvil Justin Trudeau tady, nebo Donald Trump, ten jeho doktor Fauci, nebo když mluví Babiš, nebo kdo je vaším ministrem zdravotnictví, já ani nevím, v Čechách. Adam Vojtěch, nebo Babiš, nebo Trump, nebo doktor Fauci, nebo ten náš Trudeau, říká někdo z nich při tiskových konferencích, občané, nemáme vakcínu, nemáme zatím léky, držte si na úrovni svůj imunitní systém, nabuzujte imunitní systém, zdravá výživa, vitaminy a tak dále. Slyšel někdy někdo někoho takového? Ne, prozatím, co já slyším, je seďte doma, nikoho se nedotýkejte, nikam nechoďte a čekejte na tu vakcínu. Takže... Jak ti Simpsonovi, to já nevím, jestli jsi to viděl nebo ne, v roce 2010 proběhl právě cartoon, nebo respektive Simpsonovi. A právě tam byl také díl, kdy zasedali impéria největších mediálních domů a spekulovali nad tím, jakým způsobem přinutit lidi, aby seděli doma u televizí, dívali se na reklamy a tak dále. A v podstatě taky se tam bavili, právě úplně tam byla neskutečná podobnost všech těch věcí, co se právě odehrává teď. Seďte doma, ničeho se nedotýkejte a čekejte na naší vakcínu. Tam právě byla March s tím Homerem na konci. Jo, jak tam říkala, Homere, neblbni, mají vakcínu a tak dál. To je neskutečné v roce 2010, jak to bylo i v těch kreslených Simpsonech. Jeden musí rozumět tomu, že Simpsonovi, někdo říká, že Simpsonovi byli před, jak se to říká, že předvídali budoucnost, nebo že to je něco, že ukazovali tajně, jako co bude v budoucnosti. Já takovým věcem, nevím, já jsem skeptický vůči nějakým takovým věcem, že někdo někomu tajně něco ukazoval, ale Simpsonovi čerpali ten člověk, který, nebo ti lidé, kteří to dělali, tak čerpali ze znalostí taktik toho, o čem jsme se třeba bavili posledně, synovec Sigmunda Freuda, Edward Bernays, nebo posledně, několikrát už jsem ho zmiňoval, který se vlastně pokládá za zakladatele marketingu. Ano, a brainwashingu v Americe. Tohle jsou všechno staré věci. Před, kdy to bylo? V roce 70, já nevím, jestli se schystal o tom mluvit, v roce 76 byl pořád 60 Minutes, což je velice, velice dobrý pořad. Tak ano, v roce 76 dělali pořad, to je takzvaná investigativní žurnalistika z těch 60 Minutes, nebo bylo, 60 minut. Tak dělali pořád z roku 76 o swine flu, o prasečí chřipce. Na to, když se podíváš, tak to je jako, ne, jako tam je vidět prostě, a tenkrát klobouk dolů, tenkrát CBS, ti žurnalisté nebyli ještě prostitutky, takže tam o tom mluvili, o čem mluvíme my dneska a jsme považováni za konspirační teoretiky, když se třeba zmíníme o vakcínách nebo o farmaceutickém průmyslu a podobně, tak tohle byli mainstreamoví žurnalisti, kteří říkali úplně to samé. Takže to ještě nebylo tak podplacený a tak všechno prolezí tou korupcí. Tak. A vazbami klientelistickými a tak. V tom dokumentárním pořadu je ten žurnalista z 60 minut přímo mluví s ředitelem CDC, mám tušení, přímo ho konfrontoval, chytil ho při lži, mluvil s doktorem ze CDC, s tím výzkumníkem, který vlastně řekl, že ano, tyto vakcíny, jako nám, on se optal, viděli jste o tom, že tyto vakcíny jako páchají zlo, ne zlo, ale že spoustu lidí je po nich postižených nebo umřou a tak dále. On říká, jo, věděli jsme, že jo. Takže šel zpátky za tím ředitelem CDC a říká, ty jsi mi řekl, že jste o ničem nevěděli, ale tady ten tvůj hlavní, ten, no, ne, tak jako, takže ho chytil při lži, jo. V podstatě se nic nezměnilo, protože shodou okolností
jeden z hlavních výzkumníků, z hlavních doktorů v CDC, nějaký doktor Thompson, mám tušení, se jmenuje, volal, teď nevím, jestli to bylo žurnalistovi, který měl svého syna postiženého po nějaké vakcíně, myslím, že to byla MMR nebo nějaká taková vakcína, a začínal se zabývat prostě tím, co CDC o tom vědělo nebo nevědělo, tak tento doktor Thompson, myslím, mu zavolal jednoho dne z nenadání, nebo on volal tomu doktoru Thompson, už nevím. Prostě a dobře, co se stalo? Tento doktor Thompson najednou začal říkat, byla to série telefonních rozhovorů, které mezi sebou měli, a najednou mu začal říkat, že v podstatě CDC ví tady o tomto všem a že CDC zakrývá tyto výzkumy a likviduje, a že on nakonec z něho vylezlo, že on sám dostal nařízení z vrchu, aby zničili, skartovali veškeré materiály, co CDC sama dělala výzkum, že zjistili, že jedna z těch vakcín prostě ano, je nebezpečná, tak tento výzkum měli zničit. A co se stalo, tento doktor, když to říkal, ten doktor Thompson, když to říkal tomu žurnalistovi, tak ten žurnalista si všechny ty hovory nahrával, takže je to dneska všechno nahrané, že? Vyšlo to potom ven. Ale co ten doktor Thompson, proč mu to říkal, bylo to, že skartovávání materiálů federálních, prostě to je federální organizace, skartovávání takovéto materiálu je federální čin trestný a za to jsou šílené sazby, za to může žít na desítky let do vězení. A tento doktor Thompson si najednou uvědomil, když to všechno ničili, že vlastně se dopouští federálního trestného činu, a řekl si, že až přijde na lámání chleba, tak management ho krásně hodí přes palubu. A tady se vracíme k těm bankám, kdy se dočtete, že French Paribas nechala zavřít nějakého tradera, který ztratil miliony nebo miliardy eur té bance tím, že si tradoval na vlastní triko, si tam něco dělal, ano? A že management o tom nevěděl. Takže to je přesně ten samý případ. Management hodí tradera přes palubu a management je z toho z oblíga. My jsme nic nevěděli. A tento doktor si uvědomil, že CDC mu může udělat úplně to samé. A on skončí na desítky let nebo na doživotí ve federální věznici. Takže co on udělal? On neskartoval všechny materiály, on si nechal kopie. A tyto kopie nabídl, že dodá tady tomuto žurnalistovi. Ten žurnalista s tím vyšel na veřejnost, poslal to nějakým senátorům a kongresmanům, ti okamžitě požadovali vyšetřování CDC, doktor Thompson přestal komunikovat, zjistilo se, že byl povýšen na o hodně vyšší místo v CDC s o hodně vyšším platem a přestal komunikovat. A CDC potom to nějak jakoby utichlo. Senátoři nedostali podporu většiny ze Senátu, aby se začalo potřebné většiny, aby se začalo s vyšetřováním CDC a s vyšetřováním tohoto skartovávání výzkumu, jejich vlastních výzkumů nebezpečnosti vakcín. A do dneška se to tak nějak táhne, do dneška se snaží, tohle je asi 3 roky stará záležitost, do dneška se snaží jako různí advokáti a tak dále, protože v Americe je spoustu advokátů, kteří zastupují rodiny, které mají postižené děcka, nebo zastupují lidi, kteří jsou postižení nebo umřeli v důsledku vakcín. Takže ti všichni advokáti se na to třepou, protože tohle, kdyby tohle se jim podařilo, tak z toho bude takzvaný class action lawsuit, což je hromadná žaloba jako prase. Tam bude peněz za peněz, jenomže tohle by byla taková rána farmaceutickému průmyslu, který je, myslím, že farmaceutický průmysl a konkrétně, nevím jestli vakcíny, já jsem to viděl někde v těch Wall Street grafech, tak myslím, že je druhý největší money maker, to znamená vydělávač peněz v militárně industriálním komplexu. Ano. Takže oni jsou tak nějak těsně, takže to by byla taková šílená rána, na to je napojených tolik, jak jsme se o tom bavili, na to je napojených tolik politiků, tolik organizací, tolik všeho, jako, takže oni to nenechají, tohle nenechají projít, jako tomu nevěří. To byla šlupka, to je pravda. Mimochodem ohledně toho CDC, takže abychom to zrekapitulovali, americké centrum pro kontrolu chorob, Center for Disease Control,
chtěli marketingově v roce 2004 zaplavit média kampaní šířící strach, obavy z nějakého viru, ale zároveň nabízet vysvobození v podobě báječné vakcíny, která preventivně lidi ochrání od nakažení této choroby. A do toho se měli zapojit zpříznění vybraní doktoři, kteří budou vystupovat v televizích, v rádiích, na internetu s tragickým výrazem v obličeji, budou předpovídat hrozivé výsledky, předpovědi. Dál se budou angažovat zaplacení novináři, kteří budou každou sezónu popisovat jako závažnější než minulé roky, minulé sezóny. Dále budou probíhat řetězové tiskové konference, které budou vzbuzovat strach, hlavně úzkost, obavy mezi mladými silnými lidmi a dospělými lidmi, kteří mají pocit, že nemusí považovat ten virus za smrtelný v jejich případě, protože oni jsou mladí, zdraví, silní a tak dále. Takže jakési tiskové odbory a tak dále. A takový marketing strachu a podvodu, Fear and Deception, představilo CDC v roce 2004 na workshopu pro medicínu. To je neuvěřitelné, ale mimochodem, samotná nadace CDC, to je taky docela zajímavé, přijala grant ve výši neuvěřitelných 13,5 milionu dolarů, označený jako grant pro globální zdraví, Global Health. A ten grant přijali od americké federální agentury. Už i to něco napovídá, že jo? No, je to velice zajímavé, protože já jsem zjistil, když jsem se díval na CDC, když začal Trump mluvit o světové organizaci, ano, World Health Organization, světová zdravotnická organizace, tak. Když začal Trump mluvit o světové zdravotnické organizaci a řekl, že je nebude financovat, že jo, teď běhá spoustu jako různých teorií, že dělají pro Číňany a tak dále a tak dále, tak jsem se zarazil, protože jsem zjistil, že když jsem se podíval na financování Světové zdravotnické organizace, největším finančníkem, největším zdrojem peněz pro Světovou zdravotní organizaci jsou Spojené státy. Na třetím místě, už jsem zapomněl, kdo je na třetím, čtvrtém místě, které jsou to země, ale kdo je na druhém místě? Bill Gates Foundation. A to samé jsem narazil v případě CDC. CDC je státní organizace a netušil jsem, že tato státní organizace si otevřela foundation, si otevřela nadaci, která se jmenuje CDC Foundation. Nevím, proč si má, to je tak, jak by si ministerstvo zdravotnictví otevřelo nadaci ministerstva zdravotnictví. A do toho ministerstva zdravotnictví, do té nadace, přes tu nadaci by jim poslal Bill Gates 13,5 milionů některý rok. Ale takový lidumil, takový filantrop, že mu záleží na veřejném zdraví Billu Gatesovi. Celého světa. Ano. Dokonce. Bill Gates se strašně zabývá zdravím, strašně mu záleží na zdraví Američanů a na zdraví celého světa. A protože mu záleží na zdraví Američanů, tak pumpuje peníze do CDC přes její nadaci, ale nikdy jsem si nevšiml, že by napumpoval peníze do levného nebo zdarma zdravotnictví v Americe, že by pumpoval peníze do toho, aby bylo zdravotnictví dostupné i pro nižší třídy v Americe, které si nemůžou dovolit zdravotní Do toho ne. Když mu tak záleží na těch lidech, že jo? Tak. On pravděpodobně do té medikální školy, do které nechodil, do žádné jako byl mimo jiné. Někdo mi říkal, co ty rozumíš farmaceu nebo vakcínám, jakou máš lékařskou školu, já říkám tu samou jako Bill Gates, my jsme chodili do stejné třídy. Protože Bill Gates, ten možná nemá ani kurz první pomoci, ale z nějakého důvodu je světovým odborníkem na vakcíny. Možná ty vakcíny slouží právě k depopulaci nebo ke snižování populace světa. Kontrolu rodin, se to vždycky nazývá family controls, čili kontrolu rodin, to znamená, aby nebyla taková porodnost, a hlavně u nás v Evropě a v Americe, samozřejmě v Ázii a v Africe porodnost může být velká, ale u nás, aby nebyla velká porodnost. No, tady se vrátím k tomu, co jsem už říkal několikrát, k nějakému Peter Koenig ze Světové banky, který dělal ve Světové bance 30 let a který v rádiovém rozhovoru v roce 2016, bylo to někdy v červnu, řekl uprostřed toho rozhovoru, že tito lidé, když mluvil o tom, kdo vládne světu a tak dále, jo, že vlastně říkal, to nejsou žádné, říkal, lidi se zabývají konspiračníma teoriema a tak dále, a říkal, světu vládne nějakých 150 nebo kolik lidí. Světu vládne, já teď se nespomenu, jestli říkal přesné číslo, ale říkal prostě, světu vládnou lidé,
Světu vládneme my, ne, světu vládnou lidé, kteří nás vlastní, kteří vlastní Světovou banku a kteří vlastní Mezinárodní měnový fond a prostřednictvím nás my určujeme, co se bude dít. A on tenkrát říkal, bez nás bys nebyl žádný Majdan. My jsme financovali přípravu a vznik Majdanu, bez nás by žádný Majdan nebyl na Ukrajině. Tohle to přesně popisoval onen Peter Koenig z té Světové banky. A ten říkal právě se zmiňoval o té depopulaci. Protože v svém rozhovoru, kdy říkal vlastně, že oni jsou prostředníci veškerého světového dění pro ty mocné, a kteří je vlastní, a takže jedna z agent, kterou mají, je snížení populace na jednu sedminu prostě. Takže takový ten, jak se kdysi říkalo, ta jedna miliarda nebo kolik se to říkalo. Takže on říkal, že prostě toto je ve Světové bance velice důležitá agenda, která se tam, nad kterou se debatuje spousty let a studuje se, jak snižovat lidskou populaci. A on řekl něco v tom způsobu, že a oni snižovat budou. Ať to bude geopoliticky, ať to bude farmaceuticky, nebo jakýmikoliv jinými způsoby, říkal prostě a dobře, ta agenda tam je na to snižování populace. Takže v podstatě řekl, že tak jako, že to není žádná konspirační teorie, tak jako není konspirační teorie, že je pár lidí, kteří vlastní svět, že jo? Protože on říkal, jsme my, Světová banka je Mezinárodní měnový fond a my ovládáme centrální banky a ty ovládají prostě, co se má. Já v tuto chvíli bych vyslovil konspirační teorii, když jsem viděl, co virus dělá a když jsem slyšel Světovou banku, že teď nevím, kdo to byl, ta paní ze Světové banky, jestli je ona ředitelkou Světové banky, nebo kdo by to, ale prostě jednoho dne prohlásila, a to bylo, myslím, že v březnu, prohlásila, že, nebo dřív než v březnu možná, prohlásila, že je světová, že vyhlašuje světovou krizi díky pandemii. Takže v ten moment jsem říkal, takže je mi to úplně jasné v tomto případě. Virus, ať vyvolán uměle nebo vyskočivší náhodou z nějakého netopíra, tak je v každém případě využít k něčemu, co by jim trvalo desítky let, dekády a ani by se jim nepovedlo. A to jsou dvě věci. Kompletní převzetí moci nad jednotlivými zeměmi, jejich zadlužení, to znamená kompletní zotročení těchto zemí, prostřednictvím, co ona paní řekla, jsme připraveni dávat půjčky všem zemím, které si o toto řeknou. Pak jsem viděl vlastně dohadování o eurobondech, takže tohle byla toho součást. Tady si lidi musí uvědomit, co udělala Evropská unie a co udělal Mezinárodní měnový fond s Řeckem, kdy vlastně Řecko zadlužili, aby ho mohli držet pěkně na uzdě. Takže tady toto se bude dít teďka všem zemím, i těm, které by odmítali něco takového. A dojde ke světovému, k druhé agendě, a to je světové vakcinování povinné. To znamená, že začnou s vakcínou proti covidu a budou přidávat povinně vakcíny další. Mohli jste vidět Billa Gatese, právě proto se proti němu teď začíná zvedat tolik odporu, kdy Bill Gates najednou přichází s tím, že buď se budou do vakcín dávat proti covidu nanočipy, které vám budou vyjat v krvi, to znamená, že může někdo přijít se skenerem, přijdete na letiště a pokud nebudete mít vakcínu proti covidu, tak prostě a dobře, na letadlo vás nikdo nepustí a ti, co vás prohlížejí, prošacují a osahávají na letišti, tak budou mít skener a prostě vás oskenujou a pokud jim to nezapípa, že nemáte vakcínu, tak vás pošlou domů, nepoletíte nikam. Nebo chce mít různé, jako on prosazuje různé období, ale v podstatě prosazuje světové povinné očkování. Začne to s covidem, bude to pokračovat přes všechno ostatní. Všichni by měli vědět, že jeho vakcíny v Africe, jeho péče o zdraví Afričanů a hromadné vakcíny v Africe byly velice kontroverzní, protože se ukázalo, že některé vakcíny
sterilizovali populaci. To znamená, že se nemohli rodit lidi. Spoustu lidí to oslavovalo, říkalo, v Afrika se stejně přeludňuje, dobře děláš, Gatesi. No, oslavovali, ale otázka je, jestli to nebyl zkušební, jestli to nebyla zkušební akce na vakcíny na jednotlivé země, protože tímhle tím povinným vakcinováním dojde na tuto světové agendu Světové banky, kdy se bude dát kontrolovat velice krásně populace každého státu. Každého státu. Do každého státu dodají určitou vakcínu, protože to jsme viděli v Americe. Mimo jiné, vakcíny na sterilizaci, stejný problém s tím byl i v Mexiku. Jsem slyšel a viděl jsem i někde kdysi před lety se stalo, že Mexičtí doktoři přišli na to, že vakcíny, které dostali z Ameriky, takže sterilizovali ženy, takže bylo kolem toho velký poprask a zdůvodnilo se to tím, že někde v laboratoři se jim do zkumavky připravené s vakcínou, se jim na vrchní polici převrhla jiná zkumavka s něčím a vlilo. Já si nedělám srandu. Tohle bylo oficiální vysvětlení, že to byla nehoda. A protože Mexiko požadovalo strašné peníze po americké vládě tady za toto. Takže toto nejsou, já znovu chci tady upozornit posluchače, toto nejsou žádné konspirační teorie, které jsem si vyčetl na nějakých konspiračních webech a podobně, protože vím, že pořady na tomto rádiu poslouchají lidi, kteří potom chodí jinde a strašně se tomu posmívají nebo se snaží to zdiskreditovat a tak dále. Všechno to, co říkám, je podložené, můžete si to najít ze znalostí angličtiny, Google, můžete si to najít na oficiálních stránkách. My tady máme dokonce i důkazy ohledně CDC v rámci toho PowerPointu v roce 2004. Důkaz, který tady máme. Farmaceutické firmy jsou tedy nadržené, až vymyslí tu povinnou báječnou vakcínu pro všechny obyvatele. Jedna vakcína bude samozřejmě něco stát, to něco se vynásobí počtem obyvatel dané země, všechno budou povinně financovat vlády jednotlivých států. A když ne vlády, tak samotní obyvatelé, kteří peníze vysolí na dřevo, cash, z peněženky, miliardy dolarů, biznis opravdu předplacený jak noha, to není nic vágního, nic mlhavého, tady už hovoříme o přesně definovaných finančních tocích, ale zajímavé třeba je, že bylo uveřejněných tuším 274 studií ohledně chřipky, které zkoumaly vakcíny na chřipky. Tyto studie byly zveřejňované v prestižních časopisech. Co se vlastně ukázalo? Narážím na tu Cochrane Library. Tady by to chtělo trochu širší vysvětlení a to bude taky velice zajímavé. Tato studie, pokud si dobře pamatuju, mluvila o tom, že výzkum vakcín nebo výsledky výzkumu vakcín, které byly pozitivní, tak byly v médiích zvýrazňovány více, v hlavních médiích, než ty výsledky výzkumu vakcín, které byly negativní. Tyto výsledky v hlavních médiích byly tak trochu jakoby upozaďovány. Ano. A že v podstatě, aby jsem to zhrnul takhle nějak zhruba, tak v podstatě přední média mluvili velice pěkně o vakcínách, vybraných vakcínách a zapomněli informovat o tom, že tyto vakcíny mají jistinné stránky. Takhle nějak bych to zhrnul. Že dochází k široké manipulaci výsledků ohledně vakcín, ohledně jejich bezpečnosti nebo nebezpečnosti a účinnosti nebo neúčinnosti. A prostě a dobře, že je tam takhle nějak jako je tam naznačeno, že dochází ke spiknutí mezi médií a mezi firmami. On v podstatě nikdo je nemůže nařknout z manipulace, protože to manipulace v pravém slova smyslu není. Oni pouze citují některé výzkumy, které se hodí, vybrané, ano. Ano, takže oni nic nemanipulují, oni jenom citují nějaké výzkumy. A opomínají citovat dále. Ano. Tady bych mezi tím připomenul jeden případ. V českém, nebudu říkat kde, protože bych se já dostal do konfliktu zájmu, takového, ale v jednom českém takovém jakoby médií, dá se říct odborném nebo prestižním, se kdysi psalo o doktoru Andrew Wakefield z Británie. Doktor Andrew Wakefield z Británie byl vědec,
který zkoumal v tu dobu účinnost, myslím, že to byla ta MMR vakcína. A Measles, Mumps and Rubella, já nevím, jak se to řekne česky, abych to musel hledat. A on přišel na to, že se svým týmem, on byl jeden ze dvou vedoucí tohoto týmu. A oni přišli na to, že tato vakcína má stinné stránky a že ve velkém poškozuje děti, speciálně černé děti. Z nějakých důvodů, nevím, co tam bylo. A tento doktor byl okamžitě, on publikoval to, on to dostal za zadání, tuto za vakcínu zkoumat. Takže on prostě se podíval na výsledky a publikoval výsledky. Dodal je přesně tak, jak bylo jeho zadání. Okamžitě byl, na něho bylo zaútočeno. Dopadlo to tak, že mu byla sebrána licence lékařská, jemu a celému týmu. Byl souzen. Všude v médiích po světě běhalo, že je to podvodník, že se dopustil medical fraud, to znamená lékařského podvodu. Nevím, jak tam bylo zdůvodňováno, proč by měl, jako z jakého důvodu by měl si vymyšlet něco. Ale prostě a dobře, na něho bylo útočeno, byla mu sebrána licence, on se nakonec odstěhoval z Anglie do Ameriky, protože se to došlo tak daleko, že po nich šlo ministerstvo zdravotnictví a anglická vláda, takže ten se tak namíchl, že se odstěhoval do Ameriky. No a v onom českém médiu, o kterém mluvím, tak bylo napsáno, že že ti antivakcináři, ti, co pomlouvají vakcíny, že to je banda blbů v podstatě, takhle nějak bylo to napsáno samozřejmě slušněji, že to jsou ti konspirační teoretici, kteří pořád čtou takovéto věci a že je jasně prokázáno, že vakcíny nikdy nic špatného nedělaly a že tito lidé používají výzkumy podvodníků, jako je doktor Andrew Wakefield. Bylo to napsáno v době, já jsem s čirou shodou okolností byl svědkem toho začátku, tohoto problému s doktorem Andrew Wakefield přes ty doktory z Ameriky, protože ti se o to začali zajímat. Poněvadž oni sami věděli, jaké jsou výzkumy ohledně těch vakcín. Takže já jsem poslouchal tyto doktory z Ameriky a ti začali jít potom, kdo je zatím za touto strašnou diskreditací, za tím veškerým hura. Tak zjistili, že zatím je jeden novinář britský, takže šli potom novináři. Ukázalo se, že novinář nemá žádné výzkumy za sebou, žádné medikální, biochemické nebo podobně vzdělání, lékařské nebo biochemické, že není nic. A zjistili, že je to prostě najmutý, jakoby takový profesionál, taková prostitutka. Posléze, co se stalo, kolega tohoto doktora Wakefield, který byl dalším vedoucím této skupiny, kterou zdiskreditovali, sebrali jim, prostě je zničili, tak se nedal a začal se soudit. Zjistilo se, že do toho byla zapojena, diskreditace byla zapojena britská vláda, konkrétně někteří členové britského parlamentu, kteří měli konflikt zájmu s farmaceutickou firmou, která shodou okolností vyráběla onu vakcínu. A zjistilo se, že tam došlo k velké korupci. Tento doktor se jel soudit všechny, kdo se okolo tohoto případu začali motat a došlo k velmi rychlému soudnímu vyrovnání. Byla mu navrácena licence, bylo všechno urovnáno, bylo uznáno, že měl pravdu, že tento tým výzkumníků, že měli absolutní pravdu, byly udělány další nezávislé výzkumy a bylo zjištěno, ano, měli pravdu a všechno to, co se stalo, byla organizovaná diskreditace. Nicméně tento doktor Wakefield, který bydlí teď v Americe, tak tito američtí doktoři ho kontaktovali, říkali, musíš začít to samé, jako soud. A on řekl, já to mám na haku, já nic nedělám, já nemám peníze, oni mě totálně zničili, já jsem tak znechucený, že nic dělat nebudu. A oni mu říkali, ale poslouchej, tvůj kolega, vy máte oba dva stejné proti sobě, stejné charges, stejné obvinění. To znamená, že tvůj kolega už to za tebe vyhrál, takže ty jenom musíš žít a prostě jako to už jenom formalita. On to do dneška odmítá udělat. Tudíž, co jsem chtěl říct, v podstatě, když se na tohle člověk podívá, tak mu je jasné, že tohle byl všechno podvod, že doktor Wakefield žádný podvodník není, že měl pravdu, protože to prokázal soud. A nicméně toto české médium psalo tento článek plývající po doktoru Wakefieldovi už v této době, kdy
si mohl onen autor zjistit, že vlastně píše bludy, že vlastně lže, že záměrně dezinformuje, protože on tam vypisuje doktora Wayfielda jako tým, jeho tým jako podvodníky. Ale v té době už anglické soudy rozhodly, že to žádný podvod nebyl, že to byla organizovaná diskreditace práce vědců, kteří měli pravdu. Nicméně toto médium to postavilo úplně naopak, prostě a dobře psalo úplně falzifikující informace. Nicméně je to médium, které napadá ostatní z rozšiřování fake news. Takže to je jedna věc. Teď bych se vrátil k tomu Cochrane Library, k tomu Cochrane institutu a onom článku o manipulaci médií a manipulaci těch výsledků, vypichování těch určitých jenom výsledků ohledně vakcín. Kdo je, co je Cochrane institut a Cochrane Library? Cochrane Library a Cochrane Institute v podstatě je skupina databáze lidí, vědců, doktorů, výzkumníků různých z celého světa, kteří, když se podíváte na stránky Cochrane Library, jsou všichni jmenovaní, mají tam svá jména, jsou tam dodány jejich specializace, jsou to prostě lidé, o kterých si můžete všechno najít, ano? A tito lidé se dohromady pracují na různých výzkumech a tyto výsledky publikují na, přes tuto Cochrane Library. A, takže je to tým, jsou to týmy lidí po celém světě, kteří zkoumají například i tyto vakcíny. Takže zkoumají, dalo by se říct, v tomto případě této zprávy, kterou vydali, jsou to takzvaní fact checkers. Ano, oblíbení. Jsou to fact checkers. Nicméně oni fact checkovali to, že se dějou podvody s vakcínama a s tím, jak jsou popisovány v médiích. Takže jsou to fact checkers. Teď se zamyslete posluchači na jednou věcí. Kdo je široce publikován, referován a používán jako fact checker? Kam jdete, když se chcete něco zjistit o něčem? Komu, na koho referují i politici v Evropské unii, když jsem viděl, na koho se odvolávají? Wikipedie. Wikipedie je považována za jakoby fact checker. Naše Univerzita Britské Kolumbie citovala Wikipedii jako kolekci ověřených faktů. Taky jsem se do nich za to pustil. A ani nepíplí. Protože Wikipedie shodou okolností taky přes ty skupiny, které znám, nad Wikipedii se stahují těžké mraky. A mraky soudní. Wikipedie totiž se změnila ze svého původního povolání nebo poslání, jako by taková encyklopedie, online encyklopedie, se změnila na skupinu nájemných prostitutů, kteří pracují za peníze, kteří diskreditují osoby, hnutí, zprávy a kteří vytvářejí například biografie lidí, kteří ať zemřeli nebo kteří ještě žijí. Za ně vytvářejí autobiografie, které se nedají opravit, napravit, dávají tam falešné informace a oni lidé, o kterých tyto autobiografie mají být, nemají šanci toto se nikam odvolat. Právě proto se nad nima stahují mraky, to je to, co vím, co se chystá za poslední rok minimálně. Teď, kdo jsou lidé za Wikipedii? Wikipedie říká, že lidé jsou to specialisti ve svých oborech po celém světě, kteří rozumí tomu, o čem mluví. Takže v podstatě takový Cochrane Institut, ano? Dá se říct, že mají fact checkers, tak jako Facebook. Tvrdí to samé. Když se podíváte na Facebook a dostanete upozornění, že Facebook něco stáhnul, protože jsou tam misinformace, tak jsem se nedávno, zrovna minulý týden na to díval, snažil jsem se dostat k tomu, kdo jsou fact checkers na Facebooku. A dostanete se jenom k tomu, že je to mezinárodní sdružení různých lidí, kteří tomu rozumí. Okay? Oni říkají, že to jsou nějací Indové a Filipínci, kteří to dělají za hubičku a tak dále. Teď si veme Wikipedii a Facebook, kteří mají mezinárodní odborníky, ale nedoklíkáte se na žádné jména, na jejich, co jsou jejich kvalifikace, kdo jsou to ti lidi, kde jsou jejich jména, odkud jsou, co studovali, jaké mají vzdělání, když mluví o vakcínách třeba, jaké mají vzdělání, když mluví o financích.
jaké mají vzdělání. Ti, co ve Facebooku zrušili video doktora Šivy, který je z Ameriky, který má 2 doktoráty z MIT, což je jedna z nejlepších univerzit na světě, z Bostonu, a který je kandidát na senátora, který tvrdí o doktoru Fauci něco, co už slyším po léta. Kdo jsou ti lidi, kteří jeho video stáhli z Facebooku jako totální misinformace? Jsou to také, mají také doktoráty z MIT, když řekli, že lže? Je to inženýr, biochemický inženýr, mimo jiné, je jeden z jeho doktorátů. Je někdo na Facebooku nebo na Wikipedii biochemický inženýr? Na Cochrane Review, kdyby o něm někdo psal, tak přímo budete mít odkaz na to, kteří profesoři nebo doktoři o něm psali. Můžete se podívat na to, čím se zabývají, co mají za sebou, čemu rozumí, jaké publikace mají za sebou, dozvíte se úplně všechno. Takže si můžete říct, no tito lidé tomu moc nerozumí, nebo si můžete říct, toto jsou kapacity a můžete s nima komunikovat. Můžete je to transparentní. Můžete to s nima rozebrat. Můžete rozebrat něco, nějakou informaci s někým na Wikipedii nebo na Facebooku nebo na YouTube. V žádném případě. Takže proti Cochrane institutu je velké tažení v poslední době, že rozšiřují dezinformace a slyšel jsem od těch skupin doktorů, že je velký tlak na ně, aby prostě byli nějakým způsobem stlačení. Nějakým způsobem, aby se je dalo zničit. Nebo stáhnout z médií aspoň. Aby nebyli v médiích nějak a tak dále a tak dále. Proč? Z jakého důvodu? To znamená, že jenom Google, Wikipedie a Facebook jsou ti praví lidé. Něco jako u nás, já nevím, to nebudu říkat, ale jenom tito jsou praví lidé, jako praví odborníci. A kdo jsou ti odborníci? To je to samé, jak jsme se kdysi bavili. Kdo jsou sources on the ground? Kdo jsou sources familiar with the matter? Ano. Kdo to jsou tito lidé? Ale když ty napíšeš něco, že máš kontakt, který odněkud, že napíšeš nějaký článek, nějakou poznámku, hned se na tebe sesypou. A kdo je tvůj zdroj, můžeš poslat link, kdo ozdrojí to. Takže já každému řeknu, můj zdroj je ten samý zdroj z New York Times. Sources on the ground. A pokud se ti to nelíbí, tak v tom případě se ti nelíbí New York Times. To je přesně, musíme konfrontovat s tím, že my jsme stejně transparentní, jako oni jsou transparentní. Pokud Cochrane Library má opravdu lidi, kteří tomu rozumí, profesionály ve svém oboru, kteří jsou jmenovaní, kteří jsou ocitovaní a kteří tam mají veškerý svůj bio, životopis a profesní kvalifikace a tak dále, na Facebooku, na YouTube, na Wikipedii, tam nemá absolutně nikdo. Oni jsou ti nejvíc netransparentní, neprůhlední, ne my, ale oni jsou ti tajní. Mimochodem, ještě postoupíme dále, abychom se chýlili už ke konci našeho pořadu. Zajímavé je třeba, že se vynořuje stále více osob, které tvrdí, že vlády využívají onemocnění COVID-19 k tomu, aby nás špehovali, šmídovali, špiclovali tak, jako nikdy předtím. A jednou z takových osob je Edward Snowden, který zveřejnil tajné dokumenty Pentagonu, CIA, NSA. Američané ho stíhají, zatímco se ukrývá v Rusku. Oni tady mají rádi whistleblowery, ale jenom když se jedná o Čínu anebo o Rusko. To jo, to jde úplně, to je super. To mají plnou hubu svoboda a demokracie, ale když se to týká jich samotných, Ameriky, Evropy, Británie, cokoliv, tak jdou po Snowdenovi a Julianu Assangeovi. To už najednou svoboda a demokracie neplatí. Ale abych se vrátil, my jsme přesvědčeni o tom, že některé vlády nejenom zneužívají, ale spoluorganizují a financují takzvanou vlajkovou loď boje proti terorismu. Různé teroristické události, jak si přiživují za účelem zvýšení bezpečnosti státu, ospravedlňují tím různé invaze po světě, nebo změny vlád v jiných zemích, anebo postupná odebírání práv a svobod jednotlivcům, občanům, tedy nám, pod rouškou dobré vůle, jak nás musí ochraňovat a jak musí obnovit demokracii. Jenomže s každým tímto krokem jsou nám ukrajované další a další občanské svobody. Například před 20 lety bychom si vůbec nedokázali představit třeba, že mobilní operátoři budou povinní například tajné zpravodajské rozvědky napíchnout nějakou osobu, zaznamenávat naše hovory, SMSky a i trajektory třeba pohybu podle triangulace BTS a tak dál. Hovoří se o takzvané chytré karanténě, zavádění 5G, s tím spojených kamer na rozpoznávání obličeje, facial recognition, bezhotovostní platby, aby měly vlády přehled, kolik
kde a za co jsme utráceli, kolik máme peněz, kolik nám proteče už ten peněz a tak dále. Všechno směřuje ke stálému nenápadnému ukrajování našich občanských svobod a práva na soukromí. Všechno v zájmu boje proti vlajkové lodi, boje proti terorismu. A právě Edward Snowden tvrdí, že COVID-19 je fantastická věc, díky které nás vlády začnou sledovat daleko, daleko více než kdy předtím. On tvrdí, že rádi ještě obětujeme svoje práva, abychom je vložili do rukou vlád, které tvrdí, jak nás musí ochraňovat. Ovšem až pandemie odezní, a to si musíme uvědomit, až pandemie odezní, až bude po všem, vlády už si tato práva ponechají, nevzdají se jich. A jedním z těchto opatření je takzvaná chytrá karanténa. Vlády si nacvičí, jak špehovat konkrétní osoby, které samozřejmě musí hlídat, a i nás před nimi musí hlídat, kam všude oni chodí, kde se vyskytují, jak dlouho se tam vyskytují, s kým se tam mohli setkat, jak dlouho s kým hovořili. Prostě soubor těchto elektronických dohledových systémů je přesně to, o čem Snowden varuje. Nemáš taky takový pocit, že on přesně ví, o čem hovoří, na rozdíl třeba od nás? Samozřejmě, a to je, tady bych řekl, že to je, že když jsme se bavili o těch Simpsonech, že vlastně oni, kdo má Simpsony na starosti, takže vlastně se díval do minulosti, jak se používaly různé manipulace a tak dále. Snowden vychází z toho, co se naučil, během svého působení, a je to očividně chytrý člověk, který si dává spoustu věcí dohromady. Mimochodem si myslím, a to je čistě moje teorie spiklenecká, že mu je určitě dodáváno daleko víc věcí v Rusku. Tak jako bylo pravděpodobně dodáno oné ukrajinské pilotce vrtulníku, teď se nespomnu, jak se jmenuje, když ji zatkli a najednou přišla zpátky do Ukrajiny a úplně otočila. Naďa Savčenková. Takže si myslím, že Snowden tam není jenom, že tam neučí jenom na nějaké škole a tak dále, ale myslím si, že sem tam se dostane k určitým informacím, které jsou mu, aby se mu otevřely obzory ještě více. A je to přesně v podstatě to, o čem, jak já jsem říkal, že když jsem viděl to prohlášení Světové banky, té ženské ze Světové banky, že vlastně jsem řekl, že ten virus bude využit k tomu, čeho by jen tak nedosáhli, co by se jim jen tak nepovedlo, to znamená totální kontroly nad spousty zeměmi, samozřejmě část toho je využitá k totální kontrole lidí. A já si myslím, že tohle je ono, to je všechno totiž spojené. Totální kontrola zemí, kontrola jejich obyvatel, jako dává to smysl takto. Jo? Já neříkám, že to je fakt, ale teoreticky logickou cestou mi to dává smysl. Bezhotovostní peníze, kontrola populace, prostě a dobře, jako já říkám už dlouhou dobu, že tady se možná může schylovat k takové totalitě, o které se nikomu ani nesnilo. Jako možná se snilo o tomu Georgi Orwellovi, ale tohle to může být velice, velice, velice šeredné. A já vidím, co se děje v Americe. Amerika se už dlouhou dobu mění na policejní stát a spoustu lidí, spoustu Američanů tomu tleská a považují to za dobré. Ono záleží, na které straně stojíte. Tak jako s těma vakcínama, já mám spoustu lidí, kteří přemýšlejí tak, jak já, ví o podvodech farmaceutických firem, ale řeknou vám teďka, že ať bude ta vakcína proti viru stát, co chce, že za ní zaplatí, ať to stojí, co chce. OK? Tady se dostáváme zase k tomu, o čem jsme mluvili, ta CDC a ten seminář z roku 2004 o prodeji strachu. Takže tady vidíme názorný příklad, jak to funguje. Lidé, kteří jsou si vědomí, jak systém funguje, tak i tito lidé propadli tomuto celému po měsíci vlastně, nebo po dvou měsících, jak jde, propadli tomuto celému strachu z onoho vira a jsou ochotní zaplatit cokoliv za vakcínu. A v Americe, která se stává policejním státem už dlouhou dobu, nevím, jestli jsme se kdysi o tom bavili, což jsou forfeitures, seizures and forfeitures, když tě zastaví policajti v Americe, tak ti můžou sebrat v podstatě peníze, můžou ti vytáhnout kreditní karty, bankovní kartu, mají na to přístroje, tak můžou ti zabavit auto. To jsme se nebavili. Kdysi, nemluvili jsme o tom?
Ne. Tohle je stará Takže tohle věc, oni můžou všechno. Jo. Tohle je stará věc, která by proběhla i v mainstreamových médiích v Americe. Dokonce kanadská vláda v té době vydala oficiální upozornění Kanaďanům při cestách do Ameriky, aby sebou nebrali cash, aby si nebrali kreditní karty, na kterých mají moc velký limit, nebo aby si nebrali bankovní ty karty do bankomatu, kde mají moc peněz, protože jim to může být policií ukradeno oficiálně. Jo, takže tohle to probíhá po léta v Americe. Když se zeptám, spousta Američanů o tom neví, ví o tom jenom ti, kterých se to dotklo osobně, ale spoustu lidí tomu tleská, protože je to zdůvodněno, že to je boj proti drogám, proti organizovanému zločinu. On vás totiž ten policajt zastaví a teď se tě zeptá, máš u sebe cash? Jo, mám $1,000. OK, tak mi ho dej. A proč bych vám ho měl dát? Já mám podezření, že tento cash, tato hotovost pochází z nelegální činnosti, nebo že bude použita na nelegální činnost. Jako nákup nebo prodej drog. No počkejte, musíš mi to odevzdat. Pokud ty mi to odevzdáš, já ti dám tady potvrzení a v určitém termínu dostaneš obsilku a přijdeš k soudu a budeš moct u soudu dokázat, odkud jsi měl ty peníze. Pokud prokážeš, že tyto peníze nebyly z nelegální činnosti anebo neměly být použity na nelegální činnost, tak je dostaneš zpátky. Takže oni ti zabaví $1,000, ty za měsíc dostaneš obsilku, že máš přijít k soudu a u soudu budeš muset prokázat, že jsi vlastně nezamýšlel si koupit drogy nebo něco podobného, anebo že ty peníze nepošly jako z drog, nepřišly z drog a podobně. A mimo jiné, si na to musíš vzít advokáta, který tě stojí 10 000. Okay? Takže tohleto se nedozví nikdo v mainstreamových médiích, jako si myslím v Čechách, nevím, jestli o tom kdy bylo psáno. Tohleto je záležitost let, řekl bych 2015, takže už nejméně 5 let stará. Trump se proti tomu něco pokoušel dělat, ale v podstatě udělal to, že naopak dal více pravomoci nakonec, protože zase tam měl ty chytré poradce, jak jsem kdysi říkal hned po jeho volbách, že záleží na Trump, že záleží na tom, jaké poradce mu tam nakvartýrujou, jaké mu je tam podsunou. A poněvadž Amerika je největší země na světě, kde sedí nejvíce lidí, kteří ovlivňují dění na světě, takže má nejvíce co ztratit, takže na místa těchto poradců se dostávají největší, nejzkušenější a ti nejlepší podvodníci a manipulátoři na světě. To znamená, že Trump může být inteligentní, jak chce, že by mohl být inteligentněji, jak chce, ale prostě a dobře, dřív nebo později může podlehnout těmto poradcům. To jsou největší a nejlepší podvodníci na těchto místech a nejlépe placení na světě. Tak my jsme to viděli, když vyrazil Michaela Flynna, když vyrazil Stephena Bannona a tak dále, tak už jsme viděli, že to bude asi všechno dokopat tak s tím jeho poradce. Právě to je to, co jsem říkal, že záleží, jakému tam dodají, protože různými manipulacemi a tak dále, od tebe odšplouchnou dobré lidi, kteří skončí nakonec, kteří můžou být upřímní, jak chcou, a nakonec skončí obvinění na 10 let ve vězení za něco, co nezpůsobili. Takže tohle jsou úplně normální věci, to se dělo od jak živo. Takže anebo skončí, anebo se ze sebe vraždí, jak známý Gary Webb, který vlastně přinesl aferu Iran-Contra, pašování drog a tak dále, CIA involvement. Tak ten se jednoho dne rozhodl zastřelit ze zadu 2 ranami. A ještě 7x bodnout předtím. Kvalifikované jako sebevražda. Takže bohužel jako k těmto manipulacím dochází, není k tomu co víc dodat. Je to pravda, protože zapamatujeme si, a to je velmi důležité poselství, jedno z poselství našeho pořadu, že vlády milují krize. To je velmi důležité, protože když se lidé bojí, jsou ochotnější vzdát se svobody za jakýsi mlhavý příslib, že se o ně vláda postará. Jak se o nás vlády starají? No, vidíme sami na ulicích stále více krimigrantů, stále více Afričanů a dovážejí další do Evropy i do Spojených států, navzdory tomu, že Donald Trump ve středu večer pozastavil migraci dočasně, tedy na území Spojených států. NATO absolutně ignoruje řecko-tureckou krizi na Evrosu na pevnině i v Egejském moři.
ostrovy Lesbos, Chios, Kos a tak dále. Místo toho máme provokační jednotky na Pobaltí podél Ruska, to je největší hrozba asi. Vojáci české armády šíří demokracii kdesi v Mali, v Africe, bojují za Prahu v Kábulu, v Afghánistánu, kde hlídají maková pole akorát. Takhle se o nás naše vlády starají. Ano, takže vidíme, že krize a pandemie nejsou pro naše dobro, pro naše bezpečí. A právě naopak vlády tohoto stavu využijí, aby nás mohly ještě více šmírovat, špehovat, špiclovat. A tyto nástroje si po odeznění pandemie ponechají. To je hotová věc. Jen podotýkám, že nikdo netvrdí, že žádná pandemie neprobíhá. Naopak, lidé jsou nakaženi, lidé umírají, je to obrovská tragédie. Ale ještě větší tragédií je, jak se pořádá hon o povinné vakcíny, to je jedna věc. A druhá věc, jak vlády snadno dostávají do rukou šmírovací nástroje a stále větší pravomoce, kterých se po odeznění té pandemie nevzdají, které si ponechají. To je velmi důležité. Je to podobně jako co udělala kanadská vláda s Indiány tady, že jo? Za druhé světové války potřebovali nějaké území, na kterých byli tady Indiáni, potřebovali to k něčemu, tak řekli, je krize, extrémní situace, my vás potřebujeme vystěhovat tady nahoru, tam na sever, mezi lední medvědy. Tak je tam všechny. Nevím, jestli se vrátíte. Tak je tam, ano, bude to jenom na 4 roky, tak je tam všechny vyšouplí a jsou tam dneska, jsou tam dodnes. Nějak už na po druhé světové válce, že? Jinak na konci našeho pořadu bych se tě chtěl ještě zeptat, prý máte v Kanadě nedostatek toaletního papíru, jsem zaznamenal. To se mě ani nechce věřit, vždyť dostatek toaleťáku má symbolizovat vlajkovou loď současného režimu. Máme dost toaleťáků, v překladu máme blahobyt, hojnost a dostatek všeho. Máme se přece ještě lépe než za socialismu. Takže jak je to s tím toaletním papírem v Kanadě? Hele, normálně jsem se smál, protože za prvé, já nevím, kolik posluchači to ví, nedostatek toaletního papíru, o kterém se zase za socialismu mluví, byl, protože zhořely papírny, že jo? V ten určitý čas ten největší dodavatel, myslím, toaletního papíru, tak tam došlo k nějakému požáru. Jo, takhle, víš, to ani nevím. Ale, no, ale produkuje se to, proklamuje se to, jako že to byla značka socialismu, že není toaletní papír. Ano, ano. Takže pokud to byla značka komunismu, tak toaletní papír byl tady pryč hned, jak začala ta vláda dělat jako ty opatření, jak začala rozšířovat teda, že v polovině března, že bude něco dělat a že takže lidi hned začali panikařit z nějakého důvodu v Americe a v Kanadě začali vykupovat toaletní papír. A nebyl a dlouhou dobu prostě se neobjevil nikde v obchodech a asi zhruba před 2 týdny, já teda nevím, jestli už je nebo není teďka, ale před 2 týdny jdu do obchodu. A za prvé, vlezu do toho obchodu a prodavačka na mě, máme zavřeno, máme otevřeno jenom pro pracovníky jako těch essential workers, to znamená ti, co jsou nutní pro pracovníky, pro pracovníky služeb různých, policajty, požárníky sany a tak dále. A říkají, jenom pro ty máme otevřeno. No tak jsem vytáhl průkazku, tak okej, děkuju. Tak jsem šel dovnitř a takže procházím tím obchodem, bylo tam prázdno, že? Takže procházím obchodem a prodavačky mě jako zdravili, že já to některé znám. A jedna za mnou přijde a tak se dívá a říká, hledáš něco? A říkám, ne, já se dívám tady. A to je další věc, po zinku. Prostě zmizel zinek a už se neobjevil. Zinek je jeden z největších bojovníků proti nachlazení a proti víru. Mm-hmm. A vlastně ano, zinek... Ano, součástí těch léků proti chřipce. Přesně, tak, zinek. A to já jsem ani neviděl do minulého roku. To mi řekla doktorka z Ameriky. Jo. Mi říkala, vem si zinek. A říkám, proč zinek? Co budu do sebe nějaké kovy rvat? A ona říká, ale zinek je ve všech medicinách proti nachlazení, tak to jsem neviděl. Takže jsem hledal zinek prostě zmizel a do dneška se neobjevil. Není. Je C-čko, E-čko, D-čko. Jako kdyby ho někdo stáhl, jako jo, že kdyby ho někdo stáhl, protože lidé to nevědí. Mí to tak připadá, není ani online, není nikde jinde, ale v Americe je. V Americe je, ale tady prostě není. A přišlo C-čko, D-čko, E-čko zpátky, to všechno přišlo, všechny vitamíny jsou tam, jsou, zinek tam prostě není. Zinek tam není. Hm. Ale taky říkám, hledám zinek, no zinek tu není. Zinek nemáme, jako říkám, to je OK, dobré, no je mi to nějaké divné, celou dobu zinek není, tak jsem se otočil a ona mi říká, ale máme toaletní papír tam vzadu, máme pár balíků. No tak to jsem si říkal, já jsem normálně... Pod pultem, jo, pod pultem ti dali. Já jsem normálně, ještě mi řekla, že to tam vzadu, oni to nedali do regálu, aby to lidi všechno nevykoupili, je to tam vzadu a tak mi to potichu spiklenecky v tom obchodě nikdo nebyl.
Ale ona mi to tak potichu spíklenecky řekne, tak to jsem se normálně, to jsem se zasmál a já jí říkám, hele, to je OK, my máme toaletního papíru doma dost, protože já vždycky kupuju ve velkou obchodu a zhodou okolností, než to všechno začalo, tak jsme měli celý velký balík a já říkám, já nebudu tady, jako jsou určitě lidi, kteří ho potřebují daleko víc než já, tak to nebudu kupovat. Nejsou roušky, nejsou ani toaletní papíry, tak to je skvělé. Možná, jestli budeš chtít, tak my ti nějaký pošlem tady z té chudé Evropy do Kanady. No, možná bude muset, no. Takže to byla taková vtipná vložka na závěr, ona teda moc vtipná není, protože pokud není toaletní papír, tak už opravdu ten systém se hroutí, protože toaletní papír přece ten musí být, i kdyby na chleba nebylo, že jo? Tak. Takže Láďo, já ti moc děkuju, to by bylo všechno pro náš dnešní pořad, vyčerpali jsme všechna témata, která jsme měli připravená. Já ti děkuju, Láďo, měj se hezky, ať se ti daří a budu se těšit příště. Tak, zdravím posluchače, taky nashledanou, doufejme, že příště budou aspoň nějaké pozitivnější zprávy. To by bylo všechno, milí posluchači, děkujeme vám také, že jste nás poslouchali až do konce, věřím, že jsme vás nenudili k smrti. A budeme se těšit na příště, pokud se nás naladíte znovu. Samozřejmě zavítejte na YouTubeový kanál Svobodného vysílače Studia Tapin Radio. Tady klikněte na tlačítko odebírat. Máte to v pravé horní části obrazovky, čímž se stanete odběrateli kanálu. Nezmeškáte tak žádné z našich budoucích i minulých pořadů. Minulé samozřejmě můžete dohledat dodatečně, ale budoucích pořadů. Od mikrofonu vás zdraví Vítek spolu s Láďou z Kanady. Přeju vám příjemný večer, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače. No a příště buďte zdraví. Hezký večer. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.